Tamhle máte být, nebo tady, tady u stromů. Tak ti to šlo docela. Až boudě, jo? Až boudě. A dlouhý obok zatáč. Dopředu se na to, co smůžeme zpádu. Jedem další. Další. Nech to rozjet. Kolena dopředu, celý tělo dopředu. A na klop hraný. To je ono. Víte ještě, víte ještě. Tak to je moc rychlý tohle. Tak pojďte už. No, kolena hlídej dopředu. Tak. A už to točí, naklopím na hranu, bacha turista. A novej obou, hop. Abyste měli větší stabilitu, jasný? Rozumíme si? Víc od sebe nohy, Teo, víc od sebe nohy. Tak, stabilitu abys měl, no. Tak, jo? A ty ruce taky klidně, to nevadí, když jsou roztažený. Můžem jet? No, protože jak jsou u sebe, tak to tělo je takový vrklavý. Můžem jet? Můžem. Věř.